nejprve začneme tím, jak poznáte, že máte na autě na jedné nápravě něco špatně, na jedné straně. Když přidáte prudce plyn a auto vám táhne na jednu stranu a pak při zmáčknutí brzdy vám auto táhne na druhou stranu, nebo jde aj vidět, že když třeba přidáte, tak se vám volant zatočí mírně doleva a pak uberete a volant se vám zatočí mírně doprava, nebo na druhou stranu. Teďka v tom konkrétním případě se teda děje to, že to kolo, kde je něco uvolněné, kde je nějaká vůle, tak při přidání plynu se táhne dopředu vůči autu. To znamená, že to auto zatočí doleva. Při brzdění to kolo zase se táhne dozadu vůči autu a tím pádem to zatáčí doprava. To je tak pro vysvětlení. Tak máme už sundaný kolo a silent bloky, které budeme měnit, jsou teda na rameni tento a tento. Takže musíme povolit tento šroub ze předu a tady ze spodu šroub. Dále taky musíme povolit buď tento šroub, co drží čep v těhlici, anebo tady ty tři malé šrouby. Já se rozhodnu asi tady pro ty tři malé šrouby. Tak rameno bez problému během 15 minut mám venku. Pozor, tady na ten zadní puk, tady nahoře je zákeřně matka, jo? Abyste netočili s tím šroubem tak dlouho, jak já. Musíte si to podpořit 18. očkem. No a teď teda vidíme, že tady ten zadní silent blok je takovej možná nic moc. A přední vypadá v pořádku. Tak teďka ho půjdeme vylisovat nějakým způsobem. Ten malej jde vylisovat krásně, normálně takhle dáte jeden ořech, takhle druhý a stáhnete do svěráku. To je starý a ten novej teda moc nevím, jak se tam dá, když má takový osazení, ale asi se to prostě nalubrikuje a prostě se to tam strčí, takže jdem na to. Ten konec takhle zase přes ořech. Já si myslím, že to tam je správně, relativně. Ten větší, ten má průměr 60, takže potřebujete něco, co má průměr větší jak 60 vnitřkem, což dáte z jedné strany, a něco, co má průměr do 60, což dáte z téhle strany a normálně to ve svěráku bez problému vylisujete. Jde? Já se jde. No, no vidíš to. Úplně jednoduše.